OK, what's up? Vítáme vás u dnešního takového mini dokumentu. Je sobota 21. října a čeká nás dneska akce Největší rave, kde přijede taková slovenská hvězda jako T-Rave ceny Trezor. Už by tady měli být. A rozhodli jsme se udělat takovouhle nějakou sérii, protože spousta z vás nám psalo, že by chtěli vidět, jak vypadá ten den, když máme akci, a tak jsme se rozhodli, že to uděláme. Tak se pojďte s náma podívat, jak to vypadá. Ale nedělá to se mnou nic, baby, ale nejím nic. Mám vyčerpaný dopamin, divný, že necítím už ani strach. Beru ti sebou na trip, baby, ale nejím nic. Dneska jsme tady naším partybusem, který nás vozí. Dáte do toho úplně všechno a je to naprosto skvělý auto. Jdeme teda do Rychnova ukázat vám, jak to tam vypadá. Jo. No, tak já jsem tam vzal hotel i pro Trezora, takže my si tam nějak teď sejdeme předtím, tak třeba jestli bys vylez o to, že jsme Jo, tak jak tady budete, tak zavolej. No hele, za jako 10 minut, 15 třeba. Dobré. Bro, Tak zatím. dej pak vidět, jak tady budeš, jo? No, dobrý. Dobrý, tak zatím šut. Tak jo, jsme v Rychnově, teď jdeme na hotel, vyzvednout klíčky, zaplatit to a potkáme se s Mikim, který už tady je. Dlouho jsme se neviděli, to je můj brácha. Máme tady kraťák, shoutout Špáča. Shoutout Špáča, tohle je náš pomocníček. Jdeme na hotel a pojďte s námi. Den. Jsme tady měli mít pokoj na klub. Určitě. Já nevím, jako oni to jsou jako docela známí lidi, já nevím, jestli to je problém, nebo... Když mě někdo bude kontrolovat, tak já tam nemám, že je občan. Dobrý, no tak já vám pak je poskytnu. Kámo, to bylo bez skriplená. Kámo, to byla nakropená, ty vole. To byla ožrák, No úplně, že jo. No kámo, prostě bukuju hotel, ne? A tam úplně božralá, vykryplená nějaká ženská stará, ty vole, která, vole, nevěděla vůbec o světě, jako. Dobrá, Jaká? Jak se máme? Cesta dlouhá, ale dobrý. Jo. To je v pohodě docela silnoce, ne, ty vole. A no, a tím, že jsem hrál v těch včerách, jsem moc nenaspal, víš co, tak jsem Spoješ ještě lehnout, jo. No, kámo, oni mi psali, vole, před hodinou a půl, že za hodinu přijedou. Takže, vole, ale ty máš nevím, benzinka, jo, to je, tak Slovensko, kámo. Dneska máme speciální věc, protože budeme hrát od 12:30 do 12:30 před Trezorem spolu. Speciální jako B2B set. A bude to fakt krutý, kámo. Fakt krutý. Ale už jsou tady, kámo. Jo, kámo. Hele, točíme jakoby taky vlog. Čau, Tomáš. Čau, Samo, čau. Čau, Tomáš, čau. Čau. Jo, čau. Tak toto Čau, bofejou, musíme ještě raz. Tak co dneska, bomby na hlavě? Tomu Čus, čus. těším, čau. Jo, to já taky, kámo, no. Hele, mám pro vás ten hotel, akorát jestli na recepci jim tam nedáte IDčka. Jo, Jinak to je zaplacený. Já jsem se Stačí asi jedno, jako já jsem Ne, tam já jedno svoje mám dával. cenu, v pohodě, to dáme. Chceme jít na zvukovku Jo, určitě, jo. ale dáme ti ich, môžeš ich zapojiť a Ale my prídeme, zvuk ne? tam jako úplně krásný, fakt libový, Super, jako super. celkově. Máme novou show jako světelnou, červenou. Tak jo, máme techniku. Ale tak to dáme tady do dodávky. Tak já to tam zapojím a pak nějak přijďte. Adresu máte toho klubu? Nechujte tam? Asi mám. Jo, Mail hele, někde, tady doleva a pak doleva za mostem a rovně a tam to bude. Jako, nám se teď jako hrozně daří. Celkově jako musím to zaklepat, ale tady to fakt jako chodí a snažím se to jako dělat kvalitně dobře a jako myslím si, že dneska to fakt bude hlavně. Hlavně ty lidi tady fakt jedou jako na tu tvrdou hudbu. Jako hlavně víš co? bál, že aj preto ti mi Malý napísal, město, že ale jede to ako- víc jak v Praze, ti říkám. že, Jako a bez že, prdele. že vieš, že ja som si myslel, že to skôr bude také, že budeme musieť hrať jemnejšie, vieš, že sú, ale keď hovoríš, Hele, uvidíš, jako my budeme hrát před tebou tady B2Bčko, kde Ok. jakoby začneme jako pomalejšíma technama a Jo. budeme to dávat těch 140, abys to pak mohl jako odpálit. Tady máme nové kartičky, jsme nechali vyrobit.
Docela cool, veď, ty pičo. Klasika. Owner. Let's go. Teď jdeme do Teska pro něco pití a zkusit se na tyhle ty šňůry. Techniku máme, tak to připojíme a uvidíme. Já to. Pičo, kámo, my jako máme ambasadory, že jo? A tentokrát se na to vysrali, ale furt chtějí vstupy, jo, ty vole. To je prostě... Je to na hlavu! To je majitel klubu. Nazdar! Čau! Tak se musíme otočit. Dneska máme doskladněný Rostmary. Příchutě, který nikde nejsou v prodeji ještě. Exkluzivní. Čo, to je takový debilní tohle, kámo. Teď dáme sem tu plachtu, víš, dáme. To je vždycky operace, ty vole. No tak jo, tak to tady máme jakž tak přichystaný, tady máme kartičky, guest list, Wi-Fi třeba pro nějakou slečnu. Tady máme ještě teda čisté, co jsme kupovali, Rostmarys, a jdeme se podívat na klub. Máme i speciální drinky dneska, červený takový. Tady je teda Láďa, majitel klubu, můj kamarád dlouholetý. To je Láďa. Ahoj. on moc zamluvení není a jdeme se podívat na sál. Přebouvaná zvuk, světla, veškerá vlastně technika a produkce. Tady se jdeme podívat, tady je chillout zóna, vlastně zadní bar. Tady máme přichystané věci vlastně do backstage, rider, technické, tady je vlastně backstage, tady je vlastně zákulisí, tady je záchod s umyvadlem. S umyvadlem? Hele, počkej, nechtěl bys to? Ne, to vůbec dneska rozebírat nebudeme. Tady se vlastně vchází na stage a vlastně dneska je to speciální v tom, že máme kompletně novou jako světelnou show. Vlastně se to jmenuje Red Room Edition, tudíž dneska bude jenom bílá a červená barva. Tady to je vlastně celý nový, ty mlhy. Já to fakt jako randál. Flahery máme přichystaný, máme ty nejnovější 3 litry, nejdražší. By the way, jako tohleto stojí třeba 250 000. A tady dneska budeme hrát a takhle to vypadá, když tady nejsou lidi. Hele, dneska nemůžeme tolik chlastat, jo, protože já jsem to tady minule úplně přehnal. Ale jako, já stejně vím, že prostě to bude fajzlu. Já jsem říkal, jako, že nebudu pít, jo, ty vole. Kámo, tohle tam nemůžu dát, vole. Tak jsme v Rychnově, začínáme zlehka. Hej, to slečnou. A uvidíme, co to vypadí dneska. Máme tady nějaký drink, všechno je přichystaný. Měli jsme toho fakt jako hodně, mě z toho jako trochu šibe. A máme natočenou pozvánku, bylo to jako hard. Nahodili jsme styl dneska Black on Black a vidíme se večer, těšíme se. OK, tak máme otevřeno, lidi pomalu chodějí, ale tušíme, že dneska to začne jet až tak nějak ve 12. Teď zrovna máme nějaký návštěvníky nový. Holky, pojďte, vůbec se nebojte. Jak se máte? Máme se fajn, je to skvělé. Tomáš, Lea, těší mě. těšíte se dneska, jo, na rave? Mě? Těšíte se, jo? Oni nám nějaký holky, tak jo, vidíme se pak. Hele, to je náš fotograf z Prahy přijel. On tam metlám. Sleduj to, kámo. Hey, what's up? Zdravím celý Rychnov, celý Wild Event. Ja som Trezor a prišiel som tu doniesť Only Proper Sound. Tak dúfam ľudia, že si to pojete so mnou, teším sa na vás. Takže dúfam, že to bude kurva dobrá party. Peněženka plná peněz, kokain a marihuana. Telefon, vapo a péro. Schání péro. Kámoši, vapo a péro! Čau, TK, hele, máš po setu, co říkáš na atmosféru v klubu?
Hele kámo, jako opravdu masakr. Jako na to, že jsme ty vole na malém městě, prostě ve východních Čechách, tak tady je ty vole atmosféra pomalu jako z Amsterdamu, jo. Tady jedou lidi vole na hard techna jako a je to jako super, na totálně undergroundový akci a jako top no. Pecka, hele, kdybys to měl srovnat s tou první akcí, co jste měli už jakoby techno, co byl takový ten větší rave a teďka s touhle, posunulo se to nějak, nebo kde vidíš ty změny? Hele, jakoby ta první akce nebyla vyloženě jakože největší rave, to bylo vlastně na jaře a to jakoby nebyla vyloženě takhle hard techno akce, tady byly vlastně kluci z Angry Beats, který jako mám rád, respektuju, jsou super, ale bylo to jako všeho chuť a tuším, že to jako přilákalo asi víc lidí, ale dneska to je jako vyloženě fakt jako největší rave, jako co bych řekl, že tady v České republice je. OK, pecka. Hele, co ty jako DJ, 3 věci, které potřebuješ, když je rave party, bez kterých se neobejdeš? Kámo, vodka a nějaký jako čistý pití, správný nikotin, vole, a jako dobrý vibe, prostě celkově, jako já si tu akci užiju, když je prostě všude na té akci, v backstage, prostě lidi tam jsou pozitivní a to mě jako dělá tu atmosféru a já ji pak můžu předat lidem. Super, super. Jak bys zatím zhodnotil tuhle akci? Ještě nejsme skoro na konci, ještě nás pár hodin čeká, jak bys to zatím zhodnotil? Ale jakoby čeká jsem asi trochu jakoby víc lidí, i když tady jako dost lidí, ale musím to brát tak, že to je undergroundová akce, která jako na to jdou fakt vyloženě lidi přímo zatím a to se mi tady jakoby dneska líbí a hele, nevím, jako dobrý ty vole, super. OK. Na co se můžou ještě fanoušci Loud Events těšit? Co máte v plánu? Co bude další akce? Hele, kámo, mě napadlo, já jsem si dal ve čtvrtek víno a koukám, kámo, že jako další čtvrtek, vlastně ten, co teď bude, jsou prázdniny a spontánně mi napadlo udělat prostě Halloween, jen tak jako spontánně a takže ve středu Halloween, dobrý vibe, studentský, vlastně. Takže víte, co máte dělat. Středa, Halloween party, vidíme se tady, Dance Pivovar, těšíme se na vás. OK, tohle je Matyáš, který moderuje v Očku a sledujte ho, protože je fakt dokonalý. Díky. Vidíme se, mějte se, čau. Takže čau, je úterý 3:30 odpoledne a nevím, furt jsme rozsekaný ty vole po tom všem, my jsme se tam nedokázali ani pořádně rozloučit, ale jako chceme vám poděkovat, bylo to fakt jako dobrý a ty vole nejhorší je, že zítra je další akce, ty. To asi nedám, vole. Dejte vědět, jestli se vám ten koncert líbil, protože nás to hrozně bavilo a to máme pokračovat, tak dejte like a odběr a pokud to bude mít velký úspěch, tak máme i v plánu ještě víc prostě do toho tlačit. Co vy víte, třeba rozjedem youtuberov, jak se to říká, kámo?
YouTuberskou kariéru, ty vole. Třeba rozjedeme YouTuberskou kariéru a budou nás, vole, místo, vole, DJové, vole, a pořadatelé YouTubeři, vole. Takže díky, že jste to sledovali až sem a jak říkám, dejte like, odběr a vidíme se příště. Ale nedělá to se mnou nic, baby, ale nejde nic. Mám netěrpaný dopamin, divný, že nejde možná